zaměřeného na žáka. So I was working there and I knew nobody. Pracoval jsem tam a nikoho jsem neznal. I started alone. Začal jsem sám. Very soon there were 10 people, 20 people, 100 people, 500 people. Velmi brzy z toho bylo 10 lidí, 20 lidí, 100 lidí, 500 lidí. Thousands, tens thousands of people were cooperating with me. 10 tisíc lidí, kteří se mnou spolupracovali. So the book was developing, I invited also artists in the book. Kniha se vyvíjela, přizval jsem do ní také umělce. Because we wanted to make the most beautiful book with the most beautiful vision about positive approaches in education. Protože jsme chtěli vytvořit co nejkrásnější knihu s nejkrásnější vizí nového typu vzdělávání. Constructed by the people who are most important, the people within the social construct. Konstruovanou, tvořenou lidmi, kteří jsou nejdůležitější, kteří žijí uvnitř toho systému. Not only the expert, but it's a diploma or a title. Nejenom experti s diplomy a tituly. So it's a long story, but in the end I had to invent a name for the book and a vision. And it was a hospital with the leader of the hospital. Je to dlouhý příběh, na jehož konci jsem musel najít název a vizi celé té knihy. A spolupracoval jsem s jednou vizitní vedoucí nemocnice. And one of the interviews she was telling when we asked her what is the best for children in your country. A byla to teda žena, a když jsem se jí v jednom z rozhovorů zeptal, co si myslí, že je nejlepší pro děti v zemi. And she said in a Surinamese accent, you should believe in children. A v surinamském přízvuku řekla, že bychom měli dětem věřit. And that's how we came to the title. A to je způsob, jak vznikl název. So I will show something from this very interesting change process, because normally change processes are planned by a few people. A ukážu vám to nejzajímavější na procesu změny, protože obvykle procesy změny bývají plánované velmi skupinou lidí. But my way of working was like writing a book, writing a page by page by page, not knowing what the next page will be. Ale můj přístup byl psát knihu stránku za stránkou, bez toho, abych věděl, co bude na další stránce. Okay, enormous space for people to come with their ideas. A to dalo neuvěřitelný prostor lidem, aby přicházeli se svými nápady. You never know which idea. Nikdy nevíte, jaké to budou nápady. But that's also the most important and interesting thing, I think. Ale to je taky ta nejzajímavější a nejdůležitější věc, myslím si. So let's look at the video clip. Because when the book was finished and we went back to the people in the jungle, but also the city, who had participated. A teď vám ukážu videoklip, protože když jsme se vraceli k lidem ve městě džungli, kteří se na tvorbě spolu podíleli. Never had thought they come back to us. Kteří si nikdy nemysleli, že nás znovu uvidí. We came back. Vrátili jsme se. Took a lot of time and effort, but we came back. Zabral to hodně času a úsilí, ale vrátili jsme se. And we did workshops. A dělali jsme workshopy. With the book we made together. S knihou, kterou jsme vytvořili spolu. And suddenly there was a teacher. A z ničeho nic se tam objevil učitel. And she stood up. Vstala. And she was almost crying emotionally. Téměř brečela. Because she was touched by the message, I believe in you. A velmi se jí dotkla ta zpráva, věřím v tebe. And she said, I am going to write a song. A řekla, napíšu písničku. And the song will be called, I believe. A ta písnička se bude jmenovat Věřím ti. So let's watch, because we looked for this lady and we went to a studio. A podívejme se na to, spolu s touto ženou jsme šli do studia. Invited an orchestra, music and a filmmaker. Přizvali jsme filmaře a orchestr. And the question is, when you're looking at this film, how does it touch you? A ta otázka moje zní, když se na tento film, na ten klip díváte, jakým způsobem se vás dotýká? So just enjoy the movie, yeah? Užijte si film.